Vážení diváci internetové televize, dovolte mi, abych vás opět přivítal co nejsrdečněji u našeho pravidelného pořadu, ve kterém vám představujeme starosty Hlučínska, zajímavé hosty, zkrátka ty, kteří mají v Hlučínsku co říct. Dneska jsme pozvali hosta, který tady je poprvé a budeme mít možnost hovořit o instituci, významné kulturní vzdělávací a společenské instituci Muzeum Hlučínska. Dovolte, abych vám představil pana magistra Metoděje Chrásteckého. Dobrý den. Dobrý den. Metode, nebudeme předstírat, že si vykáme, tak si budeme tykat do tohoto vysílání. Já bych tě poprosil v úvodu, aby se muzeum představilo, to znamená idea vzniku, kdy bylo založeno, co je jeho posláním a jaké je jeho vize do budoucnosti. Já ti mezi tím budu skákat do řeči, tak začněme, jak vlastně, kde se vzala ta myšlenka, ta idea založení muzea na Hlučínsku. Idea založit muzeum na Hlučínsku určitě není nějak nová. Muzeum na Hlučínsku fungovalo hnedka bezprostředně po druhé světové válce. Bylo založeno v roce 1948 školním inspektorem Andělinem Novákem. V Hlučíně. V Hlučíně jako muzeum městské. A protože po válce se Hlučín stal okresním městem, tak to bylo vlastně okresní muzeum. Bohužel s rozpadem okresu Hlučín taky zaniklo toto muzeum a jeho sbírky byly delimitací převedeny do Zemského muzea v Opavě. Takovým pokračovatelem této myšlenky a ideí byl v 90. letech všem určitě na Česku známý doktor Ševčík, který vlastně tuto myšlenku převzal a se svým sídlem muzea na zámku v Kravařích dále vlastně pokračoval v té původně vykročené ideji. Kolem něho se vlastně taky začali zhlukovat lidé, kteří měli podobné vlastně myšlení, cítění, vznikly iniciativy, ze kterých potom vycházely nějaké publikační záležitosti a tak dále. No a naše muzeum vzniklo jakýsi pokračovatel této původní iniciativy v Kravařích. Konkrétně jsme byli založeni k 1.1. roce 2005. Tak, děkujeme za exkurz historický a teď se budeme ptát a zaměříme se na to, co je posláním tohoto muzea. Určitě v nějakém statutu, vy jste příspěvkové organizace, no. V nějakém statutu musí být napsáno, co by mělo vlastně muzeum plnit. Obecně řečeno, hlavní poslání muzea je uchovat vlastně, řekněme, tu dědictví minulosti a to je jedno, ať už je to záležitost materiální anebo ideová. To znamená, v prvé řadě to je sbírkotvorná činnost, sbírání věcí, exponátů a uchovat je pro příští generace, protože všichni víme, že dneska v dnešním globalizovaném a přetechnizovaném světě se tyto věci nesmírně rychle ztrácejí. Takže to je prvořadý úkol muzea, sbírkotvorná činnost. Ta činnost sbírkotvorná není jednoduše jenom o tom, že se sbírá, ale ty věci je taky zapotřebí správně ošetřovat, evidovat, a správně potom vlastně odprezentovala. Možná bych na to ještě navázal v jedné věci. Dnešní styl fungování muzeí a jejich prezentace se výrazně liší od našeho vnímání muzeí, řekněme někdy z první poloviny nebo i možná druhé poloviny 20. století, protože dneska muzeum se snaží být instituce velice progresivní, která se snaží zaujmout, neprezentuje zaprášené záležitosti. Čili není to tak, čím více pavučin, tím to starší předmět. A je to o životě. Jo? Mm. Není to prostě o tom, že někdo někde sedí a sbírá předměty, oprašuje je, ale to především o práci s lidmi a hlavně o to, aby se podařilo v lidech v tomto regionu vzbudit zájem o svůj region. Hmm. Metody, dostaneme se k jednomu zajímavému tématu a to je, když jsi hovořil o počátku vzniku, to znamená, že existovalo toto muzeum a sbírky se deponovaly do Opavy, do Slezského zemského muzea a druhá fáze, to znamená Kravař, v Kravařích, když bylo jako muzeum, je šance dostat tyto předměty zpátky? Dneska je to hodně taková složitější procedura, protože na té době se taky něco změnilo i z hlediska legislativy. Takže kromě toho, že exponáty jsou evidovány dvojím způsobem v jednotlivých muzeích, tak jsou taky evidovány ještě centrálně vlastně v Praze. Hmm. Takže je to z tohoto hlediska, to není vlastně bipolární jednání, ale jednání vlastně zúčastněných muzeí plus ministerstvo kultury.
Dobře, to znamená, z čeho vy čerpáte? Kde sbíráte historické materiály, kde sbíráte předměty, artefakty, oslovujete lidi? Samozřejmě těch způsobů je několik, je to i z hlediska povahy jednotlivých výstav. Buď jsou to výstavy autorské, které pořádáme, anebo jsou to výstavy, které si zapůjčujeme a které jakýmsi způsobem věříme, že lidi mohou oslovit. A právě u těch autorských výstav je to takový ten, myslím si, že velice pozitivní prvek, kdy když výstavu zrealizujeme, lidé na ní přijdou, tak řeknou, a to mám doma, to bych mohl taky věnovat. A tak se to jakýmsi způsobem přirozeně lavinovitě vlastně dál mezi lidi dostává. A funguje to? To znamená, že třeba když vidí výstavu, stane se, že na základě výstavy vám lidé přinesou něco, co měli doma, co si mysleli, že vyhodí a podobně? Je to nejlepší reklama určitě, protože samozřejmě jakési echo mezi lidi děláme, oslovujeme veřejnost, a nejlépe, když lidi sami přímo vidí, že ta věc je k vidění. Metody možná, že tady se nacházíme v tom nejsprávnějším prostoru, protože internetovou televizi sleduje celá řada lidí, nejen na Hlučínsku, ale i mimo Hlučínsku, dokonce i v zahraničí. A já si myslím, že ty máš teďka možnost říct, zvláště mladé generaci, která třeba rekonstruuje domy a tam na půdě vidí nějaké věci, které vyveze na smetiště nebo kamkoliv je, nebo je zlikviduje. Oslovit tady tyto lidi, s čím se na vás třeba mohou obracet, jestli to je třeba korespondence, zkrátka, co vy sbíráte? Na koho se mohou obrátit? Tak. Přesně tak. Tak Muzeum Hlučínska má svoje vlastní webové stránky, které určitě zájemci případně naleznou. Tam jsou veškeré kontakty, které budou potřeba pro tuto záležitost. Myslím si, že nedá se vysloveně říct, že bychom měli nějaký vysloveně vymezený úsek, který bychom chtěli sbírat. Jsou to samozřejmě trojrozměrné věci, je to listinný materiál, jsou to v pohlednice, fotografie, zkrátka všechno, co souvisí s minulostí. Ono ten čas ubíhá nesmírně rychle a vlastně pamětníci, kteří zažili druhou světovou válku a podobně, se ztrácejí. A znamená to, že pracujete na takzvané orální historii, to znamená vyprávění lidé, kteří vyprávějí své zážitky. Třeba vám nic nevěnují, jenom ty své vzpomínky, které jsou formou třeba natočení na filmový pás nebo záznam hlasu. Ano, to si myslím, že je taky velice důležitý takový potenciál, kterým naše muzeum disponuje. Protože ty rozměrné věci, to je jedna záležitost, ale myslím si, že ta orální historie a vůbec ta životní zkušenost zdejších lidí na Hlučínsku je prostě originálně jedinečná. A někdo říká, že za 5.12, říkám, že je minuta po 12. Protože skutečně zachytit autentické vzpomínky pamětníků, kteří jsou schopni ještě si dobře vzpomenout na druhou světovou válku, nebo ještě lépe řečeno na první republiku, to jsou lidé dneska nad 80 let. A já si myslím, že každé muzeum je progresivní z toho důvodu, že pokud nebere historii, dejme tomu od roku 40, roku 30, protože například i 60. léta, 50. léta je historie, takže se domnívám, že vlastně tyto instituce už by se mohly zabývat tímto obdobím a sbírat materiál, který zase bude obtížně k dispozici, protože ji lidé třeba vyhodí nebo zničí. Určitě je to tak. Myslím si, že se to platí v podstatě i v tom, o čem bylo řečeno, ta zkušenost té druhé světové války, protože u řady lidí zde na Hlučínsku právě se ten jejich problém, toho jejich občanství a to, že jsou Hlučínáci, přenáší právě do těch 50. 60. i pozdějších let, takže to je záležitost dlouhodobá, ale platí to samozřejmě i o těch rozměrných věcech. Teď se ještě trošičku vrátím k jedné věci, protože řada lidí si myslí, že instituce muzea, my už jsme o tom hovořili, že to je záležitost jedenkrát návštěvy za život s dětma a potom už vícekrát ne, protože tam ten mamut a ten hrníček a ta mapa tam je na věčné časy. Hovořili jsme o tom, že vlastně muzeum je živá instituce, která by měla komunikovat s lidma a neustále je oslovovat. Jakým způsobem třeba pracuje toto muzeum se školami? To znamená vzdělávací zařízení, ať je gymnázium nebo základní školy. Funguje tady tato spolupráce? Tak samozřejmě spolupráce do jisté míry funguje. Snažíme se, kromě toho, co vlastně pořádáme, tak vlastně předkládat jednotlivým školám jako nabídku, vzdělávací nabídku. Ale snažíme se taky, aby školy nebyly pouze pasivními vlastně nějakými návštěvníky, ale aby se taky aktivně jako podíleli na životě muzea. Je to samozřejmě záležitost dlouhodobá, není to záležitost na půl roku nebo na rok,
Takže je to práce na systému, tak aby se to dělalo koncepčně. To znamená, dneska chceme, aby nám ty školy pomáhaly třeba při vytváření vánočních výstav. Příští rok může být ve znamení toho, že nám školy budou pomáhat třeba mapovat nějaký fenomén na Lučinsku a tak dále. Takže je to spíš taková takový běh na další trať, který chceme jako koncepčně uchopit. My se pomalinku blížíme k závěru našeho rozhovoru a já bych se zeptal na vizi s tím, že víme, že muzeum mělo představu, jak by mělo fungovat rekonstrukce muzea, prostor a podobně. Můžeš k tomu něco říct? To znamená, v jakém stádiu v současné době je budoucnost muzea? Myslím si, že těch prvních pět let, které máme za sebou, bylo ve znamení upoutat na sebe pozornost, že tady ta instituce funguje. Snažit se veřejnost zaujmout a vtáhnout ji do dění. Samozřejmě tady tu záležitost musí posoudit jiní. My jsme se v té věci snažili udělat maximum. Dneska jsme ve fázi, kdy chceme vybudovat stálou expozici Muzea Lučinska, protože to je to, co v podstatě nám chybí, je to vlastně jakési srdce každého muzea, protože je to jednak samozřejmě pro lidi, kteří přichází zvenčí do regionu, aby věděli, s jakým regionem mají tu čest, vlastně kam přicházejí. Ale samozřejmě stále expozice má taky pomoci udržet tu správnou sounáležitost s tím regionem. Takže to je teďka, řekněme, z hlediska té naší prezentace, takový bod číslo jedna. Ale samozřejmě kromě expozice a výstavních záležitostí se snažíme jít směrem mezi lidi ve smyslu konání různých exkurzí, diskuzních pořadů a podobně. Tady si myslím, že se nám v poslední době podařilo kolem muzea se skupit řadu výborných lidí, různých povolání, zaměření generací, kteří jsou neskutečně iniciativní a snažíme se právě nějakým způsobem ukotvit tady tu naši spolupráci v nějaké konkrétnější podobě a tu nabídnout veřejnosti. V dnešní besedě jsme hovořili s ředitelem Muzea Lučinska, panem Metodějem Chrásteckým, magistrem Metodějem Chrásteckým. Pokud vás tento rozhovor zaujal, tak v této chvíli vám můžeme sdělit, že pokud byste doma měli cokoliv, u čeho byste váhali, zda je to předmět, který by byl hodný mapování, archivace, uložení v muzeu, obraťte se na toto muzeum, všude máte na webových stránkách uvedený kontakt, kde můžete konzultovat vaše rozhodnutí. My vám děkujeme za pozornost a těšíme se u další besedy. Na shledanou.